6 dní a 7 nocí na odlehlém exotickém ostrově. Vysněná dovolená? Máte kliku, já jsem váš pilot. A co to počasí? Se rázem změní v romantické dobrodružství. Špatná zpráva je, že tady možná stvrdneme hodně dlouho. To jsme jako trosečníci. Mám plán. 6 dní, 7 nocí. V sobotu v podvečer na Nově.